Nyní vidíme pohled na starou modlitevnu. Vedleli Gernešovi, tetička Gernešova se pečlivě starala o úklid modlitevny. Náhradní pozemek byl vybrán v prostoru mezi domky nad koupalištěm. Na modelu je patrná situace uvažované nové modlitevny. První, co se udělalo, byla výsadba stromů, aby modlitevna byla od severu chráněná. První se provedlo odvodnění budoucího parkoviště. Ve výkopu vidíme bratra kazatele, bratra Pavlíčka a další. Vlastní stavba začala s krývkou ornice. Nastoupil k ní Miloš Rizí a první kus zeminy vyril. Do vykopaných základů ukládá bratr Josef Palán kámen, který dovážejí blíž k výkopu a jemu k ruce jeho synové. Je připraven základní kámen s datem 1. července 1967. Je to datum začátku stavění horní stavby nad terénem. Ale než byl základní kámen položen, museli se základy vytáhnout ze země nad terén. To bylo dost práce. Lopaty, rýče, kolečka, míchačka a silní muži jen kmitali. Stavili se základy pro garáž a pokládala se také kanalizace.